Máme tu sobotu, mám po práci. Dneska jsem se rozhodl, že otestuju pár motorek, který jste mi vy sami půjčili. Takže, jak jsem řekl v minulém videu, pokud chcete půjčit někdo další motorku, moc rád vám to projedu a stačí napsat a můžeme se dohodnout. Dneska tady máme IZF-ko, máme tady Yamahu, je to 20. Tahle konkrétně je rok 2008, myslím, že to je první generace a já na to vypadám absolutně komicky, protože přece jenom je to malá motorka. A na to, že to je 20, tak musím říct, že jako jede se na tom hezky, jo? A já mít tohle v 16, tak se zblázním. No jo, je to hezký, je to fakt pěkný. Má to celý bílý, má tam laďák, tamhle vidím zvoneček. Je to trochu špinavý, ale lidi, kdo si furt myje motorku. Jedna věc, který jsem se jako u ZFX jako prostě všiml a ptal jsem se i pár lidí, co je mají, tak je to, že prostě působí trochu plastově. Nevím, jak to vysvětlit. Je sranda na tom jezdit, jako já se dokážu představit, že v 16 mít tohle. A jasně, je to první generace, není to žádný nový ZFO. Na to bych se taky někdy rád podíval. Tak prostě je to sranda, jo. Lidi koukají, je to hlasitý, máte tu pozornost, kterou děcka chtějí. 16 prostě takovouhle pozornost chceš. A jo,